Stalo se už tradicí, že v pravidelném termínu 10. března se v hradeckém kině Biocentrál koná akce s názvem Tibetský večer. Ani letos tomu nebylo jinak. Co se týče programu, tak tou hlavní částí je promítání filmu letos o jeho svatosti Dalajlamovi. Je to film, který se jmenuje Bez mrknutí a pojednává o jeho životě a práci. Podpisovou akcí se podporovala také lidská práva v Tibetu. A my tady máme letos dopis na obranu nebo za lidská práva Tibetana, který se jmenuje Druglo a je to vlastně bloger tibetský, který je odsouzený na 3 roky do vězení kvůli tomu, že se vyjadřoval kriticky vůči působení Číny v Tibetu kvůli represím a kvůli tomu, že Čína tam potlačuje základní lidská práva v Tibetu. Takže odsoudili za to na 3 roky do vězení a my pak posíláme tady ty dopisy vlastně na jeho obranu těm čínským představitelům. Světový den Tibetu nám připomíná dobu okolo roku 1913, kdy byl Tibet nezávislým královstvím. Po podepsání 17-bodové dohody v květnu 1953 se Tibet stal součástí Číny a tak je tomu dodnes. I v dnešní době se Tibet snaží o obnovení svojí nezávislosti od Číny, zatím bohužel marně.